A dámy a pánové, půjdeme na další zápas. Rovněž té samé věkové kategorii chlapců do 18 let. Váhová kategorie 65,8 kg. Do ruch červeného pozvu Josefa Musila. A jeho soupeřem bude Marek Veselý. Roh červený Josef Musil, Good Luck Jim Hradec Králové, hru modrém. Jeho soupeřem Marek Veselý je velozlotým. Vypadá to, že Pepa Musil je opravdu namotivovaný. Tvářil se a bouchal se do nohou. Chce vletět do svého soupeře, tak uvidíme. Musil roh červený, Veselý roh modrý. Opět kategorii do 18 let a nepříjemný zásah na suspík. Timeout. Musil získává svůj čas na regeneraci. Taky vypadalo, že to bylo čistý. Ještě si to nešlo přímo ze spoda, ale z boku nicméně suspenzor je dobrá ochranná pomůcka, ale není to 100%. Věřte, že to opravdu není 100%. Ať už máte nebo nemáte tu zkušenost s nošením suspenzoru, ať už při boxu, kickboxu a nebo třeba MMA, ten zásah na suspík prostě bolí. A jdeme dál, dámy a pánové. Musil se okamžitě podřil to takedown, zatlačil do Veselého. Ten sice ještě sedí, ale nechce se dostat na lopatky. Povedlo se Veselému vstát. Veselý vrací tvrdým kopem. A Musil to opět vletěl, tentokrát se pokusil o přechod přes hvězdu, přes brazilské AU, jak říkají portugalštině brazilci AU, tak přes hvězdu, ale dostává se Veselému do gardu, ten se snaží tam těžce ulovit nějakou gilotinu nebo nějaký choke, ale Musil je velmi natěsno ho zavírá, potřeboval by Vesel ho dostat na lopatky a trochu víc do něj zatlačit, protože ten pas nebude úplně nutný. A povedlo se, pasnul ho, dostal se na side control. Veselý se pokusil o sweep, ale dal do toho málo energie a to málo, které do toho dal, spálil na prázdno, zatímco Musil drží pozici, nasadil tam nějakou... Nevidí to dobře Kimuru, ne, Veselý svipuje. Musil by tam mohl zkusit ulovit armbar teďkom, ale blokuje ho tam takhle, zapotřeba by spíš úplně odejít z té pozice, protože být takhle pod Veselým. Není dobré, no těsné kolo. Musil určitě dva krásné, rychlé nástupy do takedownu, nicméně Veselý až tady na ten poslední, na tu kontrolu z boční pozice, nebyl ani jednou přímo na zádech, že by byl úplně zalokovaný. Tady vidíte ten nepříjemný zásah přes suspík. Thank you.
Ještě jednou vás zdravím, dámy a pánové, pokud jste teď zapli kanál Sport5 TV, mé jméno je Bobeš Vojkůvka a zdravím vás z International MMA turnaje v České republice v Praze a kvalifikaci na Evropský pohár amatérského MMA. Musil vypadá stále velmi motivován. Veselý ho hned posílá na zem tvrdým stopkickem, aby Musil nebyl tak rozjetý, aby trošku spozdil ten Musilův vlak a Musil dělat to tež, co předchozí kolo, takže se ponořil penetration step, Musil pořád tlačí, nemá spojené ruce, nemá, opět podobně, Musil se dostal Veselého pod sebe, ale ten stále sedí, to znamená, že pro Musila nebude lehké projít tu pozici. Dostal se na side control, ale v podobné situaci ho Veselý svipnul. Takže Musil se teď nejspíš bude víc soustředit na stabilizaci té pozice. A nepovedl se mu to, úplně jako přes kopírák v předchozím kole. Veselý si počkal, vymostoval a Musila svipnul a ten opět končí pod ním. Zase, že Veselý nechce udělat stejnou chybu jako soupeř, že stabilizuje boční kontrolu na kříži. Musil se tam pokusit o nějaké údery na žebra, ale je to stejné, jak už jsem říkal, pak když jste flat a máte obě lopatky na zádech, tak ty údery nemají téměř žádnou razanci. A jestli jste na zádech, kdybyste svoji energii a svoje zápasové soustředění použít spíš pokusu o únik z nevýhodné pozice. Třeba teď, ano, halfguard, plný guard, dobře to udělal Musil, předvádí plný guard, ale Veselý je stále na toku. Už se konec kola. Musil se pokusil tam skočit ještě přebrat Kimuru, ale Veselý to okamžitě přečetl. Tady uvidíme ten úvodní stopky, jak Musil chtěl, ale Veselý okamžitě. Sice ho to taky stálo, nějakou kinetickou energii do ústupu, ale mělo to asi ten efekt, který Veselý potřeboval získat. A bylo vidět, no, že Musil je možná lehce přemotivovaný a chtěl jít vždycky do té změny té pozice za každou cenu a většinou ta změna pozice pro něho znamenala tu negativní změnu a skončil pod soupeřem. Škoda, že teď neslyšíme rady trenérů svým svěřencům. Zápas číslo 47, chlapci do 18 let, minus 65,8 kg. Veselý versus Musil, rozhodující kolo. Respektive to finální, pak když bude rozhodující, když jeden ze zápasníků to nebude chtít nechat na bodových rozhodčích a bude chtít sám rozhodnout tento zápas a ukončit soupeře před limitem. Musil úplně stejně. Vidíme, jestli se poučil z předchozích kol, anebo Veselý opět si počká, až bude Musil chtít zlepšit tu pozici, nebo se bude pokoušet nasadit submisi a svipne ho. Drží nohy, Musil by potřeboval zabrat patu soupeře, ale ten už propnul nohy, takže se k té patě stejně nedostane. Přechází a Veselý opět slipuje. Krásná práce od Veselého. Musil drží zavřený full guard. Veselý, ždíme soupeře, kontroluje mu svoji hlavu, jeho hlavu, cpe mu čelo pod bradu a temeno, aby se nemohl soustředit na defenzivu Musil a musí bránit to nepříjemné ždímání energie. Opět shoulder press, otlačuje hlavu soupeři, otevřený kart.
Vypadalo to, on musí lánk, že by tam chtěl dát armbar, ale neměl tam dostatečný prostor, byli oba zápasníci příliš blízko pletiva, aby mohl změnit ten úhel. A ani to nevypadalo, že by tu ruku měl dobře fixovanou. Půl minuty do konce zápasu. Musil by se měl pokusit o završení. Opět ten nástup byl armbar, ale Veselý nenechal mu tam tu ruku. A tentokrát bude výsledek na budových rozhodčích. Opět. Krásná hra na zemi od obou zápasníků, nicméně Veselý měl skvělý timing na ty svipy, byť vypadal jako ten, kdo vždycky skončí na zemi po soupeřové takedownu, tak využil okamžitě chyby soupeře, přebral kinetickou energii a svipnul. Porci na středu oktagonu na vyhlášení 3-0 na body vítězí borec v rohu. Modrém! Marek Veselý, Valazotý.